pomáhat na dálku, zachraňovat životy po telefonu. Asi tak by se dala heslovitě popsat práce dispečera na lince 155. A právě na tohle téma si dnes budeme povídat s hostem, jímž je zdravotnický záchranář, bakalář Miroslav Valčák. Dobrý den. Dobrý den. Pane Valčáku, vy jste 3 roky pracoval jako dispečer na krajském zdravotnickém operačním středisku. Jednoduše řečeno, byl jste ten člověk, který sedí na druhé straně telefonního spojení, když kdokoliv zavolá 155 anebo 112, která ho připojí k vám. Co všechno má takový dispečer v popisu práce? Ano, na tísňové lince 155 jsem pracoval. Dispečer toho má na práci spoustu. Ono je to v podstatě dáno legislativně. Zákon o záchranné službě a jeho prováděcí vyhláška říká přesně ty věci, které krajské operační středisko vykonává. A je to vlastně příjem tísňových výzev, jejich rozdělení do naléhavostí a následně vysílání posádek zdravotnické záchranné služby. Samozřejmě to je komunikace mezi dispečingem a těma zdravotnickými záchrannými službami, těma posádkama, potom dále komunikace se zdravotnickými zařízeními s nemocnicemi, komunikace s jinými dispečingy zdravotnických záchranných služeb, vysílání letecké záchranné služby, komunikace s jinými složkami integrovaného záchranného systému a spousta dalšího. Tohle všechno dělá jeden člověk? Je jich tam na to víc. Mm-hmm. A jak příjem hovoru, tak vlastně vysílání posádek, to se rozděluje, tato práce mezi více lidí? Rozděluje se. Moravskoslezský kraj má 63 posádek aktuálně ve službě, proto není možné, aby jeden člověk přijímal výzvu a zároveň i vysílal posádky zdravotnické záchranné služby. V tu chvíli, když se potká několik výzev s určitou naléhavostí, určitou prioritou, by vznikal problém v tom, že si po nich sáhnou navzájem. Proto to funguje tak, že tam dvoustupňové jako přijímání hovoru, to znamená, že je nějaký instituce call takera, to je člověk, který přijímá ten hovor, zpracuje ho, přidělí mu nějakou naléhavost a pošle ho dále na pult. A ten se zobrazí člověku, který vysílá posádky, to je dispečer, a ten potom se stará o tu operativu, aby ve vhodnou chvíli vyslal vhodnou posádku na vhodné místo, anebo posádku přesměroval. Vy jste dělal práci toho call takera, anebo tu druhou, toho vysílání těch posádek vlastně? Tu práci, tam se člověk jako střídá, že má rozepsané směny a nějakou část těch směn pracuje jako call taker, přijímá ty tísňové výzvy, a část těch směn pracuje jako dispečer nebo ten, který dělá tu operativu. Pojďme se bavit teďka o tom přijímání hovoru. Když takový hovor přijmete, podle jakých algoritmů vlastně vedete ten hovor? Co se vám honí hlavou a jak přemýšlíte? Jo, tak ten hovor je určitě strukturovaný. Je vedený s cílem získat potom volajícím ty informace, které jsou validní a které potřebujeme k tomu, aby jsme rozhodli, koho tam pošleme a kam pošleme. Takže určitá struktura hovoru je stěžení získat jméno volajícího, adresu volajícího, kdyby došlo k nějakému technickému problému nebo zdravotní obtíži toho volajícího, on vypadl a už jsme nebyli schopni dále s ním komunikovat. A potom následně zjistíme, co teda se na tom místě děje, uděláme si nějakou představu, dáme tomu teda tu indikaci, ke které ta záchranka vyjíždí, a následně i tu prioritu. A ta priorita rozhodne o tom, jaký typ posádky tam bude vyslán anebo přesměrován. A když voláte s tím člověkem, máte třeba nějaká klíčová slova, která pro vás jako znamenají, že aha, tak teďka musím zpozornět, teďka to budu vést tímto směrem, ten hovor. Existuje něco takového? Určitě. Každý hovor má tu strukturu trochu jinou. I v tom smyslu, že některé hovory jsou vyloženě informační. Může to být i způsob nějaké rady po telefonu. A ten hovor vůbec nemusí skončit vysláním záchranné služby. Na tísňovou linku v roce 2021 proběhlo 500 000 hovorů. Z toho 203 tisíc bylo na tísňovou linku a nakonec to skončilo nějakými 120 tisíci výjezdy. Takže spousta těch hovorů je takový, že nedojde nakonec vyslání té zdravotnické záchranné služby. Uh-huh. A kolik takový dispečer vlastně přijme hovorů denně, tak v průměru? Uh-huh. Ono to vychází, tam standardně sedí ve dvou hnízdech, kde sedí vlastně 4 call takeři a 4 dispečeři, a během těch 24 hodin, kdy se vlastně vystřílejí 2 směny, je až 13 hovorů na tu tísňovou linku, takže to si můžete spočítat. Mm-hmm, to zní, že ti lidé jsou hodně přetížení. Mm-hmm, ano, jo, je hodně. Je obtížné s ohledem na psychiku těch volajících lidí vlastně rozeznat, jak moc je ta situace závažná, protože přece jenom na jednu danou situaci budou různí lidé reagovat různými způsoby. Mm-hmm. Jistě. Tak určitě ten hovor je o té práci s tím člověkem, jakým způsobem tam vybrat z toho ta krizová slova, to, co se vlastně na místě děje, jestli tam opravdu jde třeba o náhlou zastavu oběhu, jestli tam jde o nějaké fatální krvácení, cévní mozkovou příhodu, infarkt myokardu, tohle to všechno z toho hovoru vytáhnout, vést to strukturovaně a zkusit ty lidi získat na svou stranu. A
Jak třeba pracujete s lidmi, kteří jsou nespolupracující? Dejme tomu pod vírem těch emocí, které prožívají, řeší určitě situaci, která jim nekomfortní. Mm-hmm. Každý ten hovor je trošku jiný a nějaký univerzální návod na to neexistuje. A každý člověk v tom hovoru potřebuje něco jiného. Někdo potřebuje ten přístup třeba direktivnější, což není úplně ideální, ale někomu to vyhovuje, takový paternalistický. A někdo právě potřebuje toho sobě rovného, se kterým se pobaví a volá jako informovaný like třeba. Takže je to i o tom z toho hlasu vycítit vlastně, jaký komunikační způsob zvolit. Určitě, je to o tom výběru a potom to je vlastně cesta k tomu úspěchu, aby ten hovor proběhl tak, jak má. Zažil jste za dobu své praxe nějaké opravdu kuriózní hovory, absurdní hovory, anebo třeba takové, ve kterých jste cítil strach? Nevím, jestli jako můžu vyzvihnout nějaký kuriózní hovor. Určitě jsou hovory, které nepatří svým charakterem volání na tísňovou linku. Plné vulgarit a zajímavých věcí, které se dozvíme a telefonu v kapse, a kdy teda dojde k omylu, tak to určitě, ale spíše zůstávají takové ty, které byly jako těžší stran technického řešení, kde třeba bylo větší postižení osob zdraví, kde došlo k nějakému větší události, kde došlo k nějakému zasáhnutí dítěte. To jsou takové ty věci, které si každý asi to zdravotnictví jako více připouští. A pak takové to chronické zneužívání, protože to je věc, která tam jako probíhala kdysi. Měli jsme člověka v Havířově, který volal prostě na tísňovou linku 10x, 15x, 20x denně a popisoval, jaký měl den, jak se má, co dělá a blokoval. A bylo strašně těžké ho nějakým způsobem vyhledat a nějakým způsobem potom eliminovat to jeho volání. Byl to běh na dlouhou tráť a otravoval to opravdu ty dispečery a myslím si, že to taky jako docela je schopno tomu člověku dát, zabrat. No ten někdo si vybral evidentně špatné číslo teda, ale jak jste to vyřešili, tu situaci? Řešil jsem já, řešila i policie České republiky. Aha, a víte, jak dopadla? Já tuším, že to skončilo nějakým trestním oznámením a hovory přestaly. A co třeba takové ty bezmocné hovory, kdy vám volá někdo, kdo v tom víru emocí třeba ten telefon nechá být, nekomunikuje s vámi, odběhne. Stalo se vám něco takového? A co vlastně potom děláte? Určitě, každý dispečer se s tím setká. A proto má ten hovor mít strukturu a proto se snaží o získání a lokalizaci toho volání vlastně úplně v první části toho hovoru. A potom následně už ví, kam poslat. A to, co se tam děje, tak to už buď to odtuší, anebo to prostě zjistí ta posádka na místě, někdy se to stát může. A tady u tohohle je jenom opakované volání zpátky a zjištění, co se tam vlastně děje. Ale pokud mi zazní v tom hovoru už jasně, že někdo potřebuje pomoct, a pak už se s ním nemůžu spojit, ale vím kam, tak posílám. Sice nevím k čemu, ale vím kam, takže oni jako jedou. A když se stane teda, že vám to ten někdo třeba položí nebo odběhne, vy jste říkal, že voláte zpátky, když se nedovoláte, je ještě nějaká jiná možnost? V rámci volání na tísňovou linku probíhá i nějaká lokalizace toho mobilního telefonu, nějakou triangulací, kdy jsme schopni zjistit přibližné místo toho volání. Ale není to tak, že jsme schopni zjistit, že to je pana Mačka ze třetího patra na ulici, já nevím, FS Tumi, to ne. A kdo všechno vlastně může práci dispečera dělat? Máte třeba nějaké vzdělání, které je s psychologickým přesahem? Práci dispečera vlastně vykonává na záchranné službě zdravotnický záchranář. Možnost vykonávat práci zdravotnického záchranáře, tak to je daná legislativně, tak to je jasné. To jsou vlastně lidi, kteří vystudovali zdravotnického záchranáře nebo vystudovali diplomovaného specialistu zdravotnického záchranáře, nebo jsou bakaláři zdravotnický záchranář, anebo případně ještě před rokem 99 dokončili specializační vzdělávání intenzivní péče pro všeobecné sestry. A nějaké to psychologické vzdělání je tam požadováno nebo ne? Psychologické vzdělání tady v tomhle tom pracuje se s těmi lidmi už vlastně během studia na Ostravské univerzitě třeba, kde mají v osnovách práci na dispečingu a jakým způsobem vést ty hovory. A samozřejmě potom, když ten člověk si tady tu profesi vybere, tak na operačním středisku probíhá nějaké zaučení, nějaký adaptační proces. A tady tohle toho člověka připraví. Takže i v rámci té práce máte třeba, řekněme, můžu to představit jako formu nějakých workshopů, třeba komunikačních nebo něco takového? Určitě. V době, kdy jsem teda pracoval na dispečingu já, což je docela dávno, věci se mění, tak probíhalo vzdělávání, které se zaměřovalo na komunikační dovednosti, na samozřejmě odborné dovednosti, a v tom a sestavení nějakých daných postupů, který se může člověk držet a ty mu potom dávají v tom hovoru jistotu a bezpečí. Můžu se zeptat, jak jste se k té práci dostal vy?
úplnou náhodou. Já jsem se vracel z Prahy, kde jsem pracoval jako zdravotnický záchranář, zpátky do Moravskoslezského kraje. A místo ve výjezdu v té době nebylo dostupné, tak mi nabídli možnost pracovat na Krajském operačním středisku záchranné služby, kde jsem teda postoupil nějaké výběrové řízení, které se skládá z nějakých psychotestů, z nějakých odborných znalostí a z pohovoru. A následně jsem byl teda vybrán a pracoval tam. A když je teda někdo vybrán jako nový dispečer na tu pozici, je hned nasazený do ostrého provozu, anebo právě taky jako probíhá nějaké zaučení a ten člověk ještě nedělá tu práci sám? Ta záchranná služba je hodně specifická v tom, že obsahuje obrovské množství povinností a informací, které ten člověk musí obsáhnout a zvládnout. Takže každý nový zaměstnanec na záchranné službě má adaptační proces. A je to jedno, jestli to je ve výjezdu nebo jestli to je na dispečingu. Ten adaptační proces probíhá tak, že máme nějaký logbook, ve kterém jsou v podstatě věci, se kterými byl seznámen ten člověk být. A sedí zprvu na příposlechu se zkušeným dispečerem lektorem, který ho vzdělává, a následně postupně přebírá tu iniciativu, sám vede hovory pod kontrolou toho dispečera. Tady ten adaptační proces může trvat měsíc, dva, tři, podle toho, jak je ten konkrétní člověk šikovný. A jak vypadá takový pracovní den dispečera? Pracovní den dispečera, záchranná služba vlastně pracuje 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce, takže je jasné, že tam budou ty provozy 12-hodinové směny. Člověk přijde do směny, sedne si na přidělené místo předem, tam jde o to, jestli je ten den call taker nebo dispečer, jestli teda přijímá hovory, nebo jestli vysílá posádky a komunikuje s posádkama a zdravotnickými zařízeními. A pracuje. Přijímá hovory, řeší sekundární transporty, řeší komunikaci s jinýma složkama, s posádkama. Samozřejmě má nějaký čas na oběd, který je zákonem daný. A v případě třeba těžkého hovoru si může odpočinout. Taky. Jo. A jak třeba pracujete na téhleté pozici s indispozicí toho pracujícího? Protože přece jenom je to hodně zodpovědná práce. Fungovalo tam třeba něco ve smyslu, jako není ti dobře, tak jako fakt nechoď, než aby se něco třeba zvoral v té práci? Tak tohle je určitě tak je to úplně ve všech oblastech medicíny. To je pravda. Že když ten člověk je indisponován, tak jako správný zdravotník vždycky přijde do práce. Ale ta zastupitelnost na tom dispečingu určitě nějaká je. A je práci nadřízeného vedoucího, aby získal na ten den náhradu za toho člověka. Není ideální, když s nějakou infekční chorobou přijde na dispečing a vyřadí celý provoz. Je to bez pochyby asi náročná práce, podle toho, co říkáte. Je v ní lehké udělat chybu? Lidské chyby vznikají všude. Na dispečingu je každý krok vlastně dohledatelný, protože se pracuje na počítači, všechny hovory jsou nahrávané a každý klik, který ten dispečer udělá během zpracování toho, je dohledatelný. Proto ty chyby nevznikají více než v jiných provozech, ale jsou lépe odhalitelné a lépe se na ně přijde, protože ten člověk jde více vidět. A asi vás to drží i ve větším stresu, že když víte vlastně, že cokoliv uděláte, tak je dohledatelné, je archivované? Na to jsou dva pohledy. Buď to může být větší stres, anebo když to dělám dobře, tak mám větší jistotu, že potom budu ve výsledku obhájen, že můj postup byl správný. A není to o spekulaci. Mluvíte o obhajování, proč? Jsou tam nějaké stížnosti ze strany volajících, nebo? Obhájen, to slovo bylo asi jako dost silné, ale samozřejmě, tak jak to jako v medicíně funguje, tak zdraví mé, zdraví mých příbuzných, zdraví mých známých je věc, která je pro každého velice citlivá. Takže pokud ten člověk jenom trošku cítí, že nedostal, co si myslí, že měl dostat, tak stížnosti určitě přicházejí a nadřízení se s ním musí vypořádat a musí je nějakým způsobem reflektovat. A jak to většinou dopadá? Je to teda na straně vaší často ta chyba, anebo právě jako... V době, kdy jsem pracoval na dispečingu, tak jsem si naprosto jistý, že drtivá většina těch stížností nebyla ve výsledku oprávněných. Byla spíše založena na nějakém vnitřním pocitu těch volajících, ale potom, když se prozkoumala ta odborná stránka toho hovoru, když se prozkoumalo řešení toho, jak se to vyřešilo, tak to bylo většinou správné. Ale samozřejmě lidská chyba vzniknout může. Ta práce je asi stresující z toho, co povídáte, tak to na mě působí. Tahla jste si třeba myšlenky domů? Jak jsem se bavil na začátku, tak jsem říkal, že spousta hovorů je pouze informativních nebo se neskončí vysláním záchranné služby. A to jsou takové ty hovory, kdy se třeba s tím volajícím dohodnu, že to vyřeší nějak jinak, že se na to ošetření dostají po své ose, nebo se navštíví svého praktika, nebo ho spojím na pohotovost, kde mu poradí lékař, ať si dobere nějakou svou pravidelnou medikaci. A samozřejmě se setkáme s agresivními volajícíma, kteří se dožadují vyslání záchranné služby, přestože to není indikováno.
A v tu chvíli třeba může člověk, když je toho ten den hodně, mít nějaké pochyby o tom, jestli opravdu jsem to rozhodnutí udělal správně, jestli jsem opravdu neměl poslat. A to je věc, která si jako jde odnést domů. A myslím si, že to je asi to, co na tom dispečinku je jedna z nejtěžších věcí. Ta psychohygiena a ta schopnost si to neodnést. A jak jste s tím pracoval? Měl jste nějaké svoje ventily? Tak v prvé řadě jsem nedělal chyby. Ne, to ne, ale snažil jsem se vždycky ty věci dělat tak, jak se mají dělat správně, aby v tom hovoru zazněly ty věci, které jsou důležité. Tím jsem minimalizoval možnost vzniku chyb anebo pochybností, ale vždycky je něco, co je jako na hraně. Vždycky je tam nějaká šedá zóna, která není člověku příjemná, takže třeba si najít nějaké osobní ventily. Pro mě to byl sport, rodina, pes. A musel jste se v určité práci nebo stresu v ní vlastně nějak výrazně obrnět? Řekl byste třeba, že vás ta práce udělala méně citlivým nebo nevím, cynickým, něco takového? To nevím, spíše mi dala nějaký náhled na medicínu se z druhé strany, protože ten vhled do té medicíny stran dispečingu a té operativy je obrovský, protože ty rozhodovací možnosti toho dispečera jsou velké, dozví se, jde k němu spousta informací o provozu těch zdravotnických zařízení, o fungování vlastně zdravotnického systému celého, takže za mě to je jako perfektní práce. Vy jste mluvila předtím o nějakém cynismu a nějakém černém humoru, tak ten je zdravotníkům vlastní. Ale to obrnění podle mě probíhá v té profesionalitě. Ta profesionalita a ta jasná struktura toho, té práce. A když se člověk může opřít do nějaké odborné znalosti, tak ten stres a ten tlak je schopen zmírnit a tím se podle mě obrní. Teďka pracujete na záchrance. Je to taky určitý typ adrenalinu určitě. Dá se to nějakým způsobem srovnat s tím adrenalinem dispečerským? Ano, je to určitě v té práci adrenalin prožíváme. Jsou situace, které jsou pro nás více plné nějakého vzrušení. Ale když pracuji na tom vozidle, v té záchranné službě, tak tam přijdu na to místo a tu scénu vidím před sebou. Takže jsem schopen si to nějakým způsobem jako normalizovat, vím, jak to tam vypadá, jsem schopen postupovat. Dost často, když my přijedeme, tak ty emoce první, které jsou v tom hovoru a jsou opravdu velké, a to by člověk nevěřil, že někdo, kdo potom na místě je velice milý a příjemný, dokáže být tak nepříjemný a dispečera zdravotnické záchranné služby, dokonce i vulgární. Přitom ta posádka na místo jede a my tam potom dispečer nás varuje, že prostě to tam nebude dobrý, že ten člověk opravdu je hodně ve stresu, ať si dáme pozor, jestli chceme policii, přijedeme a ten člověk je velice milý. Ale to je o tom, že on už má to bezpečí naše vlastně. My přijedeme v uniformě, přijedeme houkající sanitkou, takže oni jsou rádi, že dostali to, co potřebovali a my jim pomůžeme. Já si ještě teďka dovolím oslý můstek. Vy jste říkal, že dispečer vás varoval teda před agresivním volajícím, ale reálně ta situace na místě potom byla jiná. Jaké to je potom pro toho dispečera volat s někým, kdo je takhle agresivní? Stává se to o té práci v tom hovoru, stává se to určitě a určitě to nefunguje tak, že ten, kdo jako křičí hodně, tak dostane lékaře, kdo křičí méně, tak dostane RZ-u a kdo nekřičí, tak nedostane nic, zapůjde po svých. Takhle to prostě nefunguje. Opravdu v tom hovoru se snažíme vybrat nějaké věci, které tam jsou, najít tam tu indikaci k tomu vyslání a podle těch indikačních kritérií prostě tomu dát prioritu a buď poslat, anebo se dohodnout jinak. Jaké jsou indikace pro to, nebo podle čeho se řídíte, abyste vyslal právě tu leteckou záchrannou službu? Jsou legislativně dány nějaké indikační kritéria pro to, kdyby ta letecká záchranná služba měla vzletět. Z těch zásadních je třeba říct, asi jsou to situace, kdy dojde k nějakému traumatu, poranění nebo nějaké situaci, která je třeba v nedostupném terénu, kde je potřeba podvěs, nebo v místě, které je vzdálené od traumacenter a specializovaných center popáleninových, kde teda to vyslání té záchranné služby letecké výrazně zrychlí dostupnost ošetření a následně i transportu do těch traumacenter, do popáleninového centra nebo případně do kardiocentra. Co se stane, když máte nějakou velkou nehodu, je tam opravdu hodně zraněných, dejme tomu, že i velký počet mrtvých. Čím se řídíte vy potom? Necháváte si i přesto nějaké vozy, nějaké posádky v záloze, anebo pošlete všechno, co máte? Zřizovatel záchranné služby Moravskoslezský kraj a záchranná služba Moravskoslezského kraje, tak jako každá záchranná služba, je povinna mít nějaký traumaplán. Ten traumaplán přesně stanovuje postup v případě vzniku takovéto události, mimořádné zhromadné postižení zdraví, kde je přesně dáno,
jaký počet posádek se na místo vysílá, kam si sáhneme do záloh, do rezerv, kontaktujeme zaměstnance, kontaktujeme se nadřízení, případně pokud to je opravdu velká věc, řádu katastrofy, tak se žádá o spolupráci s záchrannými službama sousedníma anebo ostatníma, které jsou prostě dostupné. To znamená i z jiných krajů, promiňte. Aha, přesně tak, z jiných krajů. A co aplikace Záchranka? Doporučil byste ji? Aplikace Záchranka je naprosto úžasná. Díky aplikaci je schopen dispečer lokalizovat velice rychle pacienta, který volá na tísňovou linku. Navíc pokud ten uživatel vyplní všechny své osobní údaje a třeba anamnézu osobní, tak už v podstatě v tom může ten dispečer z toho volání odtušit, o co jde, třeba u diabetika. Jo, je to věc, která ho může. Další je pomoc je ta lokalizace, která funguje perfektně i v horském terénu, kde je schopná ta aplikace odeslat ty GPS souřadnice a pokud jsem někde na nějaké značené turistické stezce, ale nevím, kde přesně se nacházím, tak tady to mi najde. To stejné, když jsem v autě, dojde k dopravní nehodě, já nevidím kilometrovník dálnice, tak ten dispečer vidí, na které části dálnice jsem. Je něco, co byste chtěl zmínit na závěr? Nějaké vaše sdělení? Určitě. Že ta práce, ať to na dispečingu nebo v té přednemocniční péči stran zdravotnické záchranné služby, je podle mě úžasná v tom, že my můžeme být vlastně ti první, kteří pomůžou svou činností a rychlostí té práce k finálnímu stanovení diagnózy, časnému ošetření pacienta a následně i správné léčbě. Tím, že prostě postupujeme tak, jak máme. Takže je důležité i přes to množství těch výzev, výjezdů a volání, které jsou částečně indikované, neindikované, najít si tam toho pacienta, který tu naši péči potřebuje a tu mu dát 100%. A ten časový interval k tomu finálnímu ošetření maximálně zkrátit a dát mu šanci. A to jsou právě ty cévní mozkové příhody, infarkty myokardu, resuscitace. Tam si myslím, že to je to naše pole, kde bychom měli jako být nejlepší. A je právě tohle to, co vás na té práci naplňovalo? To, že jste ten první, ten rychlý, který vlastně může pomoci? Určitě. Když tu práci člověk bere jako službu a jde tam do toho s tím, že má reálné očekávání, že záchranná služba není jenom o tom, že budu za směnu třikrát resuscitovat, budu mít 4 dopravní nehody a nebo něco takového, o tom to není. Je tam i spousta výjezdů, které jsou prostě, je to interní zhoršený pacient, je typický výjezd záchranné služby. Jenomže ten interní zhoršený pacient, který měl tu synkopu v sedě, je mohl mít proto, protože měl komorový běh komorové tachykardie. A pokud já dodržím všechno, co mám a natočím EKG, tak můžu být ten, kdo tu komorovou tachykardii natočí jako první a rozhodne o tom, že ten kardiostimulátor ten pacient dostane a přežije. Moc vám děkuji za odpovědi, za to, že jste přijal pozvání k rozhovoru. A přeju vám, ať se vám moc daří a děkuji moc. Děkuji vám, hezký den. Vám taky, děkuji.